na téma dotační politiky Evropské unie naváže ještě náš člen pan Heinzel. Dámy a pánové, všichni jsme přesvědčeni, že dotace jsou ryze škodlivé, myslím tedy eurounijní. Ovšem mě teď napadla jediná snad rozumná myšlenka, jak je využít, a to, kdyby nám je Evropská unie poslala na uhrazení části státního dluhu. Potom by se klidně mohli zrušit a myslím si, že rozumnější využití jejich neexistuje. A ještě krátce pomocí lidových rčení k budoucnosti Evropské unie. Říká se, že peníze nejsou důležité, když jich máme dost, a když jde o prachy, tak se poznají charaktery a přátelé. Takže řekl bych, že vývoj v Evropské unii už začíná tak, že se poznávají přátelé a charaktery, protože jde o prachy a začíná rozkol. Děkuji. Moc děkuji panu Heinzlovi a o závěrečné slovo bych požádal opět předsedu Pražského sdružení pana Karla Zváru. Tak děkuji, všichni řečníci již promluvili. Pan senátor Pakosta také za chvíli bude muset odejít do Senátu, protože za necelou půl hodinu začíná senátní plenární schůze. Já bych chtěl říci, že vám všem děkuji za účast na tomto shromáždění a chtěl bych připomenout, že zítra večer v restauraci Vysmátý zajíc budeme mít další akci, tentokrát diskuzi s krátkým příspěvkem na téma regulace internetu, kde doufám se vyvine zajímavá diskuze, protože život není samozřejmě jenom o penězích, není jenom o majetkové svobodě, ale je také o svobodě vlastnictví, svobodě vyjadřování a vlastně i o možnosti mít vlastní soukromí. Takže já vám všem velice děkuji. Příští a přes příští týden se tady určitě nesetkáme a děkuji všem za dnešní účast. Tímto končím tuto demonstraci.